Nazdar, Bambi, já se sledu další pokračování s tučňákem v kuchyni. Jak to vypadá u vás, jako u mě? U mě to vypadá celkem dobře. Připravuju samý dobroty. Samozřejmě dneska jsem si pro vás připravil vepřovou panenku. Budeme ji dělat krásně na roštíku. Dáme si k tomu nějakou barbecue omáčku, jenom jako obyčejnou, si myslím, zakasený smetany. Dáme k tomu nějaký bramburek, nějakou tu zeleninku. A půjdu dáme to do šachty. Co vy na to říkáte? Musíte, že to chcete vidět, jestli jo, jinak mě můžete sledovat na Facebooku, na Instagramu, na YouTube kanále, jinak všem děkuju moc a jdeme na šachtu. Takže bambiňáci, dáme si tu krásnou vepřovou panenku a jdeme na ní, jenom si ji nasolíme, napepříme, necháme ji 5 minut odpočnout a uděláme si k tomu krásný houbičky, známý to jako líva ústřičná a jdeme na to. Tak, panenku jsme si očistili, teď krásně napepříme, nebudeme šetřit samozřejmě. Tak, dáme trošičku olejíčka. Dáme konopnej. Dáme na to. Nasolíme ještě. Tak, necháme 5 minut odpočnout. A půjdeme si připravit tu lívu ústřičnou. Tak, máme tu lívečku a jenom ji takhle nafikáme. Máme rádi všichni větší kusy, takže se s tím nebudeme moc prdět. Takhle to nechám celý klidně, protože to doopravdy za to stojí. Samozřejmě zdravím partnery. Zedníci z Blavic, ZZB. Na Tunver a panvičku už máme tady. Takže tu si sem pěkně švíkneme. Švíkneme tam máslíčko. A na to. Tak a ještě tam do toho praskneme krásně sůl, aby pustila trochu vody a drcené k ní. Necháme tam nějakých 5 minut a hlavně zavřeme krém a tam udělají krásně teploučko. A připravíme si k tomu fantastický bramburek. Pojďte se na to podívat, jdeme na něj. Tam už je bramburek. Mám ho předvařený. Jo, zkusím, aby byly všechny stejný. Tady dáme maslíčko. Nahřejeme ji, pak ty bramburky krásně do toho dáme. Osolím, opepřím, okmínuju. Trochu bylinek, tymiánku. Nechám je krásně, aby mi udělali jenom takovou strukturku. Aby byly krásně k tomu masíčku, jenom tak. Tak, máme lívu. Tu prohodíme, šup, vyndáme. Tu máme vyndanou. Tak dáme tam masíčko. Pěkně nahřejeme masíčko. Dáme do toho ty bramburky. Tak, dali jsme máslo, pěkně ho nahřejeme. Dáme tam bramburky, sůl, pepř a drcený kmín. To bude tak všechno, necháme krásně zatáhnout, aby byly krásně mazlavý do šachty. Pak je vyndáme, naservírujeme. Co myslíte s tím, budeme dělat? Sníme to, nese. Máme hlad, tady všichni pé, masají pé. Takže, jinak to nevidím. Pojďme na to. Přepustili jsme si máslo. Teď si tam vyskáráme pěkně ty bramburky. Tak, krásně otočíme. My jsme si to zvedli už, protože už to bylo nebezpečný. Tak. Takže mě samozřejmě kluci dost dováděli, takže samozřejmě jdeme na to. Vepřová panenka, je to připravený? Jdeme na to. Přimáčkněte jí maximálně 4 minuty. Teď už to musíte ohlídat, 4 minuty. Otočíme ji na 4 minuty, minimálně 2x, 3x, pak ji dáme do alobalu a dáme ji na nepřímý oheň. Tam ji necháme nějaký 3 minuty, maximálně. Potřebujeme ji udělat krásnou medium, aby to bylo super špička Lamborghini. Ne? Co vy na to říkáte? Já bych řekl, že jo. Jinak jsem rád, že mi sdílíte, odebíráte, lajkujete, to vám děkuju. Všichni máme hlad, tak doufám, že se to povede.
Jdem se na to podívat. Tak jsme ji otočili. Druhá otáčka. Přesně 3 minuty. Po čtvrtý, minuta. Tak, jdeme na to. Zabalit. 7 minut. 7-8 minut vedle. Nechat. Za 4 minuty to otočíme. Takže ji dáme sem. Zavíráme krám. 4 minuty utekly. A jdeme na to. Takže jdeme na ní. Přesný postup bylo 4 minuty opejkat, 4 minuty na grilu, pak ji dáte na 8 minut až 9 minut mimo žár v alobalu a teď jdeme říznout, dám se na ní podívat. Tak tuto je pěkný. To je fantastický, hele to, hele to! Ježišmarja. No podívejte se. Tak dáme nějaký servis. K tomu dáme jako ty pany. K tomu dáme krásně tu lívu sičnou. To bylo moc hezký. Asi to musím ochutnat. Pojďte se. Všichni si to udějte. Mějte se krásně. Super drák, koukejte se. Chtěl bys pořádně zajtovat, ale není za co. Jaký je váš názor? Jste tady poprvé, chtěl jste podpořit tučňáka Šanela, tak bych chtěl... Já jsem to chtěl zajtovat pořádně, ale pak nemám co, no. Tak děkuju. Tučňák jede bomby. Díky moc. Aha. Tady známe gurmána největšího. Ten to jako ohodnotí, ten to řekne popravdě, ten nelže. Všechno je to naprosto luxusní, měkoučký, šťavnatý. Fantastiko. Povedlo se to perfektně. Díky moc. Mějte se krásně, kluci, díky moc. Samozřejmě díky moc za podporu a mějte se krásně a čau. Bambino! Oh,